같아요. 그래서 내 마음에 고기 2 minuty, ale vlastně ke všemu se dostaneš, jo. Viděl, to takhle to musí být, jo. Jasný. Koukni. První, hele. No to hodíš kyblik s těma, s nástavbama, jasně. A je to. Jo, elektrika je přes kontakty jenom, jo. Jo, jako na cvaknutí, jo. Člověče, to bych měl dost z toho chlupatej, no ale tak... Na svícení, pusinkový, hele. To jo. Já myslím, jakože na střílení, ne? No a jinak, kdyby si chtěl tuhle ten krasten, co to z toho máš postavený, jo, tak já mám zbytky. Jo, tu hmotu, jo. Z lisování, viď? 1,5, 1 a 2. Hele. To je naše aretace, hele, aby nám nevěla paluba. Jasně. Tak. A teďka poslední jde. Ten, po případě kanón, nebo rakety. Jasně, a máš, co řešit.